Ahoj. Zdraví vás krimi robot Karel u dnešního videa. Hihi. Hi, hi. Hned na začátek, snad jste si užili svátky a odpočinuli jste si. Teď vám chci popřát šťastný nový rok, plný lásky, úspěchů a štěstíčka. Ať se vám daří, pěkně to zapijte. Dnes si povíme o případu z Ameriky. Bude to případ starý přes 40 let, půjde o Jandou až do minulého roku, byla její totožnost neznámá a její případ záhadou. Dnes se konečně ví, jaké má oběť jméno. A ještě než začneme. Pokud vás baví má tvorba, nezapomeňte dát like, komentovat, sdílet a odebírat můj kanál. Moc vám děkuji. Fotky jsou jako vždy zostřené. Tak a teď už jdeme na to. Sedněte si, vemte sváču, Pití a poslouchejte. Dnešní případ je o mladé ženě jménem Tamiterelová. Něco málo si o ní řekneme. Když ještě neměli tušení, kdo to je, její věk se odhadoval na 17 až 19 let. Její výška se odhadovala na 150 cm a váha na 44 až 55 kg. Její vlasy byly přirozené hnědé blond, nazrzlé nebo jahodově blond barvy, v délce po ramena a měla modré oči. Měla viditelnou mezeru mezi dvěma horními pravými zuby, která pravděpodobně vznikla až po smrtně. Existuje také možnost, že si v minulosti zlomila čelist. Oběť měla v některých zubech zubní plomby, což svědčí o tom, že navštěvovala zubaře. Měla mateřské znaménko na spodní části zad. Na pravém předloktí měla tetování, Modrým inkoustem ve tvaru písmene S. Bylo poznat, že to bylo amatérské tetování, a taky bylo poznat, že bylo udělané nedávno před tím, než zemřela. Na bicepsu měla jizvu po očkování, propíchnuté uši a nechty nalakované stříbrnou barvou. Tragicky zemřela, když ji bylo 17 let. nález těla přibližně ve 21 hodin 20 minut večer, dne 5. října, roku 1980, bylo na polní cestě v Hendersonu, v Nevadě, jižně od státní silnice číslo 146, poblíž myčky a Grande, nalezeno nahé tělo mladé ženy. Ležela obličejem dolů. Nebyly nalezeny žádné osobní věci. Necelých 24 hodin před jejím nálezem byla brutálně zbyta, a ubodána k smrti. Byla nalezena stupým poraněním, které zahrnovalo mnohočetné rány na zadní části hlavy, pravděpodobně od kladiva na střešní krytinu nebo rámového kladiva. Měla známky poranění v obličeji, nejspíš od pěstí. Také měla sedm bodných ran v levé horní části zad. Při útoku jí byl vyražen jeden z dolních zubů. Byly nalezeny stopy po sexuálním napadení. Přestože se podařilo z jejího těla získat DNA, její totožnost zůstala záhadou. Tělo objevili dva bratři, kteří jeli po polní cestě. Jeden z nich byl policista mimo službu. Jako smrtelná zbraň byl identifikován neznámý dvoubodový nástroj z hroty dlouhými asi 76 mm, kterým byla oběť ubodána. Na místě činu se nenacházely žádné známky po zápasu. Nebo velké množství krve. Tělo se zdálo být umyté, a poblíž se nacházel kus žlutého nebo oranžového sprchového závěsu. Takže tahle hrůza se musela odehrát někde jinde, a na této samotě byla jen pohozena. Případ byl nakonec uzavřen, ale v roce 2015 byl znovu otevřen. V roce 2015 se v rámci jednoho projektu, Podařilo odhalit další případy, které se staly předmětem vyšetřování. Dne 2. prosince roku 2021 Hendersonská policie oznámila, že žena byla identifikována jako sedmnáctiletá Tamiterelová z Roswellu, Artesie v Novém Mexiku. Byla identifikována na základě genetické genealogie. Byli schopni najít dvě Tamíny sestry které byly schopny potvrdit její totožnost, když poskytly svůj DNA ke srovnání. Taminy sestry byly nesmírně vděčné, že se konečně dozvěděli, co se jejich sestře před lety stalo. Nyní si povíme více informací. Celým jménem Tamy Korin Terelová, přezdívaná jako Jane Arroyo Grande Dou, nebo Arroyo Grande Jayen Dou, se narodila Dne 4. července 1963, v Artesii, Eddie County, Nové Mexiko. Její matka se jmenovala Jacqueline D.N. terrell Podle úřadů byla tam i naposledy viděna živá v Roswellu, kde pobývala v domově Ashurance Home. Tento skupinový domov, který byl založen rok před jejím zmizením, poskytuje podle svých internetových stránek, bezpečné prostředí, problémovým dospívajícím. Takže tam mi byla údajně problémová. Měla také další tři sestry. Jmenují se Nancy, Sonja a Karla. Karla byla nejmladší ze sester. Roswell je město ve státě Nové Mexiko, v Americe. Jeho populace činí asi 48 tisíc osob, což z něj dělá páté největší město v novém Mexiku jejich matka ztratila možnost pečovat o děti, byly ji nejspíš odebrány, nevím z jakého důvodu. Nevím, zkrátka nežili s matkou. Ale všechny byly dány do domovů, pěstounských péčí a byly rozděleny. Karle bylo sedm měsíců, když byla odebrána matce a tam bylo skoro šest let. Právě Karla a Tamy zůstali spolu, nebyly rozděleny. Karla uvedla, že Tamy byla její jediná rodina. Také o ní řekla, že byla vždy veselá, šťastná, milá a furt se smála. Prostě byla veselé dítě. Dále uvedla, že se tam i začala měnit, když byla puberťačka, šla proti svým pěstounům. Prý měla poruchy učení, utíkala z domu, opíjela se, dělala špatná rozhodnutí. Poté, co jednou utekla, to jí bylo 16 let, její pěstouni toho měli asi dost a vzdali se ji, Dalí ji do jiného domova. A tak tam skončila v domově pro problémové, v Roswellu. Karla zůstala se svou pěstounskou rodinou a moc spolu nekomunikovali. Po nějaké době Karla volala do toho domova a chtěla se s tami spojit, tam ji ale řekli, že nikdo pod takovým jménem tam není. Poté ji řekli, že tam zmizela a Karla byla šokovaná. Jen dodám, že nikdo nekontaktoval rodinu o jejím zmizení tedy příbuzné, sestry, a tak dále. Úplně naposledy, co byla tam spatřena, bylo, dne 28. září, roku 1980, kdy byla vysazena na rosvelském státním veletrhu, pouti. Toho večera, kolem desáté, byla viděna v restauraci v Rosvelu, v Denis, jejím strýcem a tetou. Byla tam s mužem a ženou, běložského původu. Když se schylovalo k odjezdu, zaměstnanec organizace Assurance Home čekal na všechny dívky, až se vrátí. Měli se z tohoto veletrhu vracet v 9 večer a mi nepřišla. Čekali, hledali asi 30 minut, ale nenašli ji. Mysleli si, že utekla, což by nebyla první ani poslední dívka. Policisté se domnívali, že tamy plánovala cestu do Kalifornie, než byla zabita chtěla nejspíš nějaký nový začátek. Podle roswellských policistů nahlásil domov, druhý den, její zmizení. Tam jiny sestry, po ní nikdy nepřestali pátrat. Její tělo bylo nalezeno o týden později. Z Roswellu do Hendersonu v Nevadě, kde byla nalezena, je to 1219 kilometrů. Její vražda zůstává nevyřešena, ale vyšetřování její vraždy stále probíhá. Lidé, se kterými byla tam naposledy viděna, byli popsáni tedy jako běloši. Muž s tmavě hnědými vlasy a žena se světle hnědými vlasy. Oba byly střední postavy a vypadali, že jsou ve věku kolem 40 let, v roce 1980. Mohli to být pracovníci veletrhu v Roswellu. Dnes by tam bylo 59 let. Policisté mají teorii, že se s nimi tam tedy domlouvala na tom, že by ji svezli, ale ono se to zvrhlo, měli špatné úmysly a důvěřivá naivní tamy byla těmito lidmi zavražděna. Tento případ je hrozný. Tolika let byl nevyřešený a zároveň velký úspěch, že po tolika letech byla konečně identifikována. I když nevím, jestli policie bude schopná dohledat pachatele. Ale spoň zjistili její jméno, už to není chudák bez jména. No a to je pro dnešní případ už vše. Snad jste si užili poslech, nebo jste se dozvěděli o případu, který jste neznali. Já vám děkuji za zhlédnutí a vaši pozornost. Budu se na vás zase těšit u dalších příběhů. Loučí se s vámi váš robot Karel.